tady Cibiřanku nebo Ivanu. Tak, máš slovo. Děkuji, ahoj. Prosím vás, lidi, máte někdo hlad? Protože před obědem já třeba mám strašný hlad. Jestli máte hlad, tak tady je jídlo a klidně během celého mýho vstupu si tady chodíte pro jídlo a jeste. Mě to rozhodně nebude vadit, protože tenhle ten vstup není přednáška, ale spíš výstup a bude to barkem. Já jsem se ráno všimla, že tady je hodně lidí, kteří barkem neznají a kteří jsou na barkem poprvé. Tak barkem spočívá prapůvodně v tom, že se lidi o jednom tématu baví a baví se o něm všichni. Takže já tady nejsem jediná chytrá a budu moc ráda, když budete mluvit se mnou všichni. A zároveň, protože to bude takový trošičku punkový, tak od toho klidně jeste. Počkáme na ty poslední opozdělce. A téma, který jste si vybrali na webu, když jste hlasovali, tak je 10 vychytávek, které by vám měly ušetřit nějaký čas navíc a trošičku zmenšit nervy, které máte během pracovního dne, protože spousta lidí, se kterými se potkávám a i já sama, jsme kolikrát na konci pracovního dne úplně vyflusený a naštvaný a nechce se nám už nic dělat dál, což je docela škoda. A když budete tweetovat, máte Twitter, že jo? Jsme tady všichni Twitteroví. Když budete tweetovat, našla jsem hashtag, který už se trošičku používá a je to lifehack, takže bude super, když zhromáždíme i mnohem víc dalších triků. Zároveň to, co já vám tady budu dneska říkat a to, co vy budete dávat se mnou dohromady, tak Lenka z týmu bude zapisovat na ten flip. Já ten flipchart po té přednášce fotím a nahodím ho na web místo oběda, strašně jsem na vás hodná, a bude to na sibiřanka.cz/plzeň2014. Ten web už je v tomhle chvíli funkční a jsou tam zatím jenom slidy. Kdybyste chtěli třeba předbíhat a podívat se, co bude jako další slide, tak můžete. Já se zapnu timer, aby vás úplně nezdržovala potom. Všichni ho máme stejně, všichni máme 24 hodin, akorát někdo u toho zvládá udělat kompletně celou svoji práci, napsat tři články na blog a ještě jít na kolo a někdo odchází z práce v 10 večer a nemá hotovo, což je věc, kterou bychom možná už nemuseli dělat po dnešním barcampu. A se s váma chci mluvit o tom, jak ten čas hacknout, jak si sám hacknout svůj časový program. Na to, abyste to mohli udělat, tak potřebujete v první řadě vědět, kolik toho času za den potřebujete. Víte někdo, kolik vám během dne trvají ty běžné věci, co děláte, jak vám dlouho trvají pracovní úkoly? Kolda to ví? Super. Koldo, jak to děláš, že to víš? Já už jsem se to kdysi měřil, sledoval a já jsem hrozně přeorganizovaný člověk, takže já asi nejsem ten, kdo by ti měl odpovídat. No pak, Koldo, ty jsi přesně ten, kdo měl odpovědět, protože to je přesně ono. Na začátku, když chcete svůj čas trošku hacknout, tak nejdřív potřebujete změřit, kde vám vlastně utíká, kde se dají najít ty skulinky, o kterých se budeme bavit dál. Lenko, poprosím tě, zapiš nám měření. Je strašně moc různých způsobů, jak si ten čas můžete změřit. Jeden z nich, který já vám můžu doporučit, tak je Toggle, píše se to s dvěma G. Jestli nám ho lení, prosím, zapíšeš toggle.com, což je strašně jednoduchý program, který si nainstalujete do počítače, do mobilu nebo na tablet, nebo to používáte i na webovém zařízení. A cokoliv během toho dne děláte, tak si kliknete začátek, kliknete si konec, tak si vyjedete reporty a vidíte, že vám třeba pracovní úkol, u kterého máte pocit, že jste ho dělali 4 dny, tak vám zabral čistého času třeba 3 hodiny rozházený do těch 4 dnů. A z tohle informací už můžete pracovat a pak si ten čas můžete začít trošičku organizovat. Ano, určitě, vydrž. Taková vtipná, jestli Toggle má tady skvělou funkci, že když si zapnete, že třeba pracujete na něčem, třeba na nějaký analýze, a on vám sleduje, kde na kterých webech jste v tu chvíli byli, takže třeba zjistíte, že děláte analýzu a 20% času se strávili na Facebooku.
což je podle mě poměrně zajímavá funkce na tu zpětnou kontrolu, kolik vlastně reálně času jste na ty analýzy fakt udělal. Jo, já jsem taky hrozně koukala, kde trávím čas. Pak už je to o svojí upřímnosti. My třeba Toggle používáme v práci, máme ho nainstalovaný všichni a hrozně by to svádělo k tomu, že si kliknu, že teďkom dělám analýzu a pak si jdu na ten Facebook a fakturuje se mi čas na analýzu, ale to je blbost a tímhle tím způsobem sami sebe posíráte a nic nehackujete a nikam se neposunete. Já jsem ještě přemýšlela, jakým jiným způsobem by se dal měřit čas, pokud byste náhodou nechtěli používat Toggle. Já jsem dřív začínala s papírkama, že jsem si na papírek napsala úkol, dokdy, pak jsem to spočítala, pak jsem počítala na kalkulačce. Zdrželo mi to 3 dny, pak jsem to zahodila, moc to nefunguje. Pak jsem si taky udělala Excelovou tabulku, do které jsem se zapsala úkol, kdy jsem začala a kdy jsem skončila. Hrozně těžkým Excelovým výpočtem se mi tam vypočítalo, jak dlouho jsem na tom strávila. Ale ten Toggle je na to fakt asi nejlepší. A ono stačí, když ho člověk používá třeba týden nebo dva, jenom aby si udělal tu základní analýzu, kolik času mu kde utíká. A pak s ním může dál pracovat. A dostane se do toho, aby si určil, kdy ten čas bude do čeho investovat. A tady je strašně moc různých metod, jak si můžete rozložit čas. Protože v tu chvíli už víte, že vám nějaká analýza bude zabírat 4 hodiny času. A 4 hodiny času nejsou to, že si řeknete tak jako v 8 vstanu a ve 12 to mám hotový. Protože do toho se ještě najíte, budete se napít, podíváte se na Facebook nebo něco dalšího. Takže tento Toggle vám pomůže i odhalit, že když vám nějaký úkol trvá 4 hodiny, tak reálně na něm budete trávit čas od 8 do 2. Když to vím, tak už přestanu být časooptimista a přestanu slibovat práci, kterou nemůžu stihnout. Já se omlouvám, tak mám zase doma minuty, abych vás neochudila o všechno, co mě k tomu napadlo. Když potom teda víte, kolik vám času zabírá úkol, tak si ho začnete plánovat do dne. Já používám hrozně jednoduchou metodu časových bloků v kalendáři, kdy si vyjedu normálně Outlook, kalendář nebo jakýkoliv jiný a nahážu si. Budu dělat na analýze od 8 do 10, půl hodina pauza, od 11 do 12 a jedu dál. A pak najednou vidím, že jsem si během dne naplánovala práci, která mi zabere čistýho času 15 hodin. No tak nejsem blbá a přesunu si do dalších dnů a už to stíhám líp a večer neodcházím z práce s tím, že doprčit, já jsem zase dneska nic nestihla, to jsem měla jenom 3 úkoly, protože už vím, že bych na ně reálně čas neměla. Druhá věc jsou priority. Je strašně jednoduchý začít s úkolem, který nestojí žádnou energii a potom na něm dělat další 3 hodiny. Ale když jste se na začátku změřili a víte, kolik vám to má trvat, tak víte, že vám to má trvat 1 hodinu. Takže se neulejvat na těch strašně jednoduchých věcech a strkat se do bloků, do pracovních bloků na začátek ty nejdůležitější věci. Takže nejdřív klienty, pro mě, pak teprve nějaké vlastní projekty. Když jsem si rozprioritizovala, víte, co chci říct, že? Když jsem si dala priority na svůj vlastní čas, tak jsem znova přestala být večer naštvaná, že jsem nestihla tu nejdůležitější věc, za kterou jsem placená. Taky jsem od té doby víc happy. Hodně používaná metoda je takzvaný to do today. Děkuji. Znáte někdo to do today? Hodně málo. To do today je strašně jednoduchý na provozování, někdy se to vyzkoušejte. Vezmete si čistý blok papíru, pokud nejste úplně antipapíroví lidi, a napíšete si na ten papír rozházenou skupinku úkolů, co byste ten den rádi stihli. A pak si, já se teda tenhle půjčím. Vezmu si černou fixu, ukážu vám, jak dělám já svoje to-do today. Hrozně mi to pomáhá. U jako úkol, úkol 1, úkol 2, úkol 3. A pak si ke každému tomu úkolu je dobrý hodit, tak dlouho vám bude trvat. 2 hodiny, 3 hodiny, hodinu. Pak znám své priority. Wow.
A pak znám své priority a vím, čím mám začít. Vím, že nejdůležitější je úkol číslo 2. Asi u mě teda prosím jako startovací vlaječku, ale já jsem dost vizuálně zaměřený člověk. A vím, že potom méně důležitý je úkol 1, takže půjdu k úkolu 1 až po úkolu 2 a pak teprve úkolu 3. Tak a tohle je můj pracovní den. Čistýho součtu 6 hodin času, což mi v toho na začátku vyšlo, že jsem zhruba schopná ten den udělat produktivní kreativní práci, aniž bych byla večer utahaná. Vím, v jaký to mám udělat prioritě. A vím, v jakým to mám udělat pořadí, což znamená, že se nesoustředím na to, že mám hrozně moc úkolů a nevím, čím mám začít, ale soustředím se vždycky jenom na ten jeden. Nevím, jak by se to dalo dělat na počítači, mě na to nejde vyhovuje ten papír. A další dobrá metoda jsou ještě políčka v tabulce, jestli jste teda počítačový a nechcete se dělat to do today, tak si ho hacknete a uděláte si ho v Excelu. Napíšete si ty úkoly pod sebe do jednotlivých políček v Excelu, ty časové odhady můžete napsat vedle toho a pak jenom prohazujete pořadí políček a jdete jeden po druhém. Funguje to stejně, záleží, jak moc jste vizuálně nebo nevizuálně zaměřený lidi. Ano. Jo. Ne, jsi ti nerozuměla. Jo, že mně přijde, že tohle to vlastně už uděláš v tom kalendáři, ne? Když máš, ty plánuješ ten den, víš, že tam máš ty tři věci, tak v tom kalendáři si jako... Jo, je to, jsou to různý způsoby, jak pořád pracovat, jo. Jak dělat na to samou věc. V kalendáři to hodně lidem nevyhovuje, protože chtějí mít ten den víc plovoucí, nechtějí se fixovat na to, že to mají od 8 do 10. A pak mají třeba pocit, že začnou až 8:30, takže jsou ve skluzu, že už to pro boha nemají šanci stihnout. Tady nejsi fixovaný na ty hodiny, kdy máš začít a kdy máš skončit. Jo, ten outlookový kalendář je super, když třeba sedíte v kanceláři od 9 do 5 a víte, že to musíte stihnout mezi 9 a 5, tak ten outlook vás potom vede nejlíp. Mě třeba u toho to do today se ještě dobře dělá to, že se do toho můžu ty úkoly vkládat navíc, když mi během dne něco přistane. Což já nevím, jestli jste všichni takový agenturní lidi, ale mě prostě během nepřistávají úplně nový úkoly, který jsem nečekala. A tady do toho jsem schopná je vsouvat líp, ale každý asi používá metodu, jakou chce. Já tady dneska rozhodně nechci prezentovat, že já jediná mám pravdu. Já se akorát chci podělit o to, co mě pomohlo. A děkuju. A to jsou zhruba všechny metody, které mi napadly. Používá někdo něco jiného na zorganizování úkolů během dne? Denča se nehlásí, Denča opravuje kameru. Ne, jo. Kameru, ale... Já používám do it I am. Do it I am, já to řeknu pro záznam, děkuju. Zapsala bys mi to, Leni, prosím? Do it I am, jak se to píše? Do it.im. Je to dobrá I am. Jo, dík. Děkuju. To vůbec neznám, to je jaký nástroj, co dělá? Vlastně je to nástroj... Je to nástroj pro používání tam jedné dečko, kdy si tam vlastně třídím ty jednotlivé úkoly a pak si tam dávám i ty priority pro ten den a on mi je už podle toho třídí. Jasně, jestli někdo používáte GTDčkový metody, tak určitě máte nějaký svůj způsob, jak si vložit časové bloky do svého systému. Děkuju. Když teda vím, kolik času mi zabírají ty moje hlavní úkoly, jak je budu mít rozložený během dne, tak to můžu začít hackovat. Můj hack první je 20 minut každý den. Pro vás to může být 30 minut, může to být hodina, může to být 5 minut. Ale každý má ve svém časovém plánu nějakou skulinu, nějaké místo, který v tuto chvíli nevyužívá a může do něj šoknout něco, co je pro něj důležitý a v tuhle chvíli to nestíhá. Pro mě třeba 20 minut každý den byla tato přednáška. Já jsem na tuto přednášku měla zhruba týden na připravení a neměla jsem vůbec, ale vůbec žádný čas a zabralo mi to 5 hodin. A zvládla jsem to právě díky tomu, že jsem se naučila hledat si tyhle ty skulinky. To, kolik máte času, to fakt záleží na vás. Já vám potom ještě v dalším triku ukážu, jak ty skulinky hledat a jak multitaskovat. Co myslíte, kolik máte času, který nevyužíváte v tuto chvíli a co byste jako během toho času chtěli dělat? Čemu
říkáš čas, který nevyužívám? Hele, pro mě je to třeba cesta MHD. Já v MHDčku prostě sedím a koukám z okna. Není to čas, kdy sedím v práci a dělám práci pro klienta. Je to čas, který mám někdy jindy během dne, nebo je to třeba čas, který můžu obětovat a nepodívám se na jeden díl oblíbeného seriálu. Je to čas, který obětuju místo toho, abych se podívala na Facebook. Je to čas, který můžu využívat, když míchám vajíčka k snídani. Úplně standardně, když jsem se měl dneska 3 hodiny a 3 hodiny zase pojedu zpátky. Takže 3 hodiny prostě koukám prostě před sebe, když jsem měl z Liberce a 3 hodiny zase budu koukat prostě před sebe až pět vůců. Úplně zabitím. A víš, co by si s těma 6 hodinama dělal, kdyby si měl k dispozici a nemusel se trávit v autě? Pracoval. V sobotu? Jo. Pracoval. Ok, spousta lidí to má takhle. Já jsem třeba se takhle rozhodla, že budu psát články, nebo takhle píšu některé analýzy, o kterých nepotřebuji být online. A tak? Záleží to jenom na vás a znova vyleze vám to z toho vašeho pozorování, jak utrácíte během dne čas. Ano. Jsme tady 2 s tím mikrofonem a není to schopný, kdo měl ten jeden. Já bych chtěl ten teda. Tak, já bych řekl, že spíš já nevím, jak jste na tom všichni ostatní, ale já mám daleko větší problém ve svým každodenním životě, každý týden. Potýkám se s tím, že ne, že by mi chyběl čas, čas si přece jenom každý najdeme tím, že odložíme spánek, ale mě chybí ta energie. Nevím, jak moc pracujete aktivně vy, ale když prostě něco děláme, tomu dáme veškerou energii a pak takovýhle třeba zvolený 20 minutovky, já využívám tomu, abych se zregeneroval. Spíš by mě zajímalo, kde vzít tu energii na to, aby se to mohlo takhle fungovat. Jo, já jsem jenom to chtěl říct, mě hrozně na tomhle pomáhají takzvaný dobíječi. Mám kolem sebe pár přátel, který jako dobíječi nebí energii. No, takže asi tak. A třeba i takovýhle barcamp je pro mě hrozně příjemný, dobití energii, pokecání s lidma a z toho pak jako žiju třeba hrozně dlouho. A dokážeš si na to letit 20 minut každý den? Na to, aby ti někdo dobil. Jo. Ne, je to strašně jednoduchý trik a já jsem třeba začala na 5 minutách, což je fakt čas, který najde úplně každý. A po čase se dokážete dostat až třeba na hodinu. To, co s tím hrozně souvisí, je právě naučit se věci, na které se nemusíte úplně soustředit. Tak využívat tyhle prázdné časové bloky pro těch svých blbých 20 minut každý den. Já už jsem říkala, já využívám ráno, já mám totiž strašně dlouhý rána, dostávám hodinu a půl. A zjistila jsem, že během toho dělám hromadu úplně nepodstatných věcí. Je třeba, tady je hrozně moc chlapů, vy to neznáte, ale líčení trvá strašně dlouho. To je blbých 10 minut a během těch 10 minut já si třeba zopakuju denní agendu. Což znamená, že už ten čas nemusím investovat ve chvíli, kdy přijdu do práce. Vy jste krotil hlavu, chcete k tomu něco doplnit? Ne. 10 minut je hrozný, co na líčení. Fakt to trvá, to je hrozný. Nebo potom jedu MHDčkem. Zjistila jsem, že teda jednak konečně stíhám číst knížky v MHDčku. Teď jsem v tom MHDčku začala psát články. Většinu téhle přednášky jsem udělala v MHD. Tohle je její začátek, který jsem napsala takhle stojíc v metru, namačkána mezi dalšíma lidma. Našla jsem si ten čas. Našla jsem si ho na věcech, které vlastně nevyžadují moji plnou pozornost. Už je na vás, kolik takových věcí za den máte. Jo, třeba moje kamarádka nikdy neměla čas zavolat svojí mamince, což je dost blbý. A pak zjistila, že když venčí psa, tak vlastně má volných 20 minut, takže volá mámě. Všichni jsou hrozně spokojení. Oproti tomu stojí úplně jiný čas, a to je čas, kdybyste se měli soustředit naprosto naplno na to, co děláte. Protože když před vámi nějaký dlouhý úkol, já si myslím, že to všichni znáte, že potřebujete třeba
3 hodiny úplného klidu na programování, už nikoho neodezla, tak je naopak super na to mít ten čas vyhrazený úplně netknutě. Souhlas? Nesouhlas? Vidím překvějící ruce, vidím zvednutou ruku. To bylo souhlas. To bylo souhlas. V tu chvíli nastupuje to, že když se během dne plánujete ty časové bloky, tak si vyrobíte ten jeden dlouhý, nerušený. Odpojit se od všech sociálních sítí, to je starý známý trik. Pro nás psavce třeba strašně dobře funguje to, že dramatická pauza. Existují textové editory, které vás nepustí nikam jinam a máte jenom černou obrazovku, bílé plátno a nic víc. A prostě musíte psát. To jsou tak šokující informace, že bys toho nejde utlívat. Dobrý, jste v pohodě? Jo, super. Během těchto nerušených časů, myslím, že to znáte všichni, to mi člověku to hledá a jako jsem na třetí stránce, už mě to fakt prudí a odběhla bych se na Facebook na něco se podívat a pak tam zkysnu 30 minut. A najednou z toho nerušeného pracovního bloku nemám nic a tu práci odvádím potom roztržitá, trvá mi to dlouho, trvá mi znova dlouho, než se do toho vnořím, nestíhám a večer jsem nakrknutá. Takže kromě třeba těch district free textových editorů, mě strašně pomáhá metoda Pomodoro. Znáte Pomodoro? Rajčátko. Který spočívá v tom, že máte 25 minut práci a 5 minut pauzu. 25 práce, 5 minut pauzu. A pak je tam, myslím, 3 bloky, 15-minutová pauza. Je úplně jedno, jak se to nastavíte. Někdo používá 40 minut práce, 5 minut pauzu. A děláte takovou tu hygienickou pauzičku, kdy fakt nejste schopný 3 hodiny v kuse pracovat. Ale děláte si hygienickou pauzu na to, abyste tomu mozku trošičku ulevili. Je důležitý potom v tu chvíli dodržet těch 5 minut na vrácení se. A co jsem zjistila, je dobrý během těch 5 minut nejít na Facebook, protože když jako celou dobu koukám do kompu a pak odpočívám tím, že koukám do kompu, tak se neodpočinu. Takže je třeba protáhnout, napít, hnát se svačinu, nějaký ovoce, cokoliv. A když se potom po téhle pauze vracím zpátky k práci, tak jsem mnohem víc fresh a odsypávám mi to od ruky. A za ty 3 hodiny tu práci mám hotovou a jdu docela nadšeně na další úkol, což většina mých kolegů nechápe, můžu být tak hrozně happy. A já jsem happy. Právě jak je hrozně, že jo. Používá někdo Pomodoro? Chce k tomu někdo něco říct? Podělte se. Hlavně to právě, když jde yes. Já ho znám, ale používám, protože mi přijde, že to odbíhání a znova zabíhání do ty práce je časem mnohem náročnější. V případě nějaký kontinuální náročnější práce prostě mě to prostě nevyhovuje. Jo? Přijde mi, že je lepší prostě jen 2 hodiny soustředěně na něčem pracovat, než si tam dávat tyhle ty pauzy. Jo, my to říká Marek Prokop. Ale Pavle, já s tobou souhlasím, já to někdy znám. A pak zase používám druhý trik. Používám nástroj, který se jmenuje Egg Timer. Je to onlineový časovač na vaření vajíček, který se dá nastavit na jakýkoliv čas. Takže já si řeknu, že teď prostě 2 hodiny budu pracovat. Nastavím se Egg Timer na 2 hoďky, on mi běží. A pro mě to je mentální bariéra k tomu, abych já se ty 2 hodiny dokázala soustředit na práci. A jakmile mi zapípá, tak pak juch, ale se dá tu pauzu. Ale dokážu být u té práce i díl než těch pomodorových 25 minut. Záleží na tom, jak to sami na sobě vidíte, jestli vám ty pauzy prospívají, anebo jestli zjistíte, že prostě už kouříte 5. cigáro, když se vám znovu do práce, tak možná spíš nějaký ten nástroj, který vás zabrzdí na delší dobu. Jinak ten Egg Timer se píše e.ggtimer, očividně neměli doménu. A když si dáte e.ggtimer.com/jakýkoliv čas, tak vám začne běžet odpočítávání. Vypadá to, jako kdyby to bylo odpočítávání na bombu, je to super. Ještě jeden další dobrý trik, na to, když potřebujete nerušené časové bloky, je vypnout si zvonění na telefonu.
Já jsem teď nedávno zjistila, že na iPhoneu, nevím jak na Androidu, platně doplňte, se dá nastavit, že od doby X do doby Y se mi automaticky zapne takový ten režim nerušit, ve kterém mi můžou volat jenom moji blízcí a nikdo jiný mi nezvoní. A já se k tomu hovoru můžu vrátit až ve chvíli, kdy já sama budu chtít. Je to dobrý ve chvíli, kdy jste v práci a nechcete být rušený telefonníma hovorama, nebo třeba když jste doma s dětma a nechcete pořád od dětí odbíhat k biznisovým hovorům, tak úplně super věc. A já jsem teda za prvý ještě někoho ukla už v té předchozí připomínce a chtěla bych slyšet ještě, jak děláte ty nerušený časový bloky vy, protože já nevím všechno. Já teda ještě mám nastavený, že nejenom telefony, ale že mi přestává synchronizovat maily v té době. Jo, nezvoní telefony, nesynchronizujou maily. Já mám třeba na mailech nastavený, že se mi synchronizujou jenom, když já sama dám, že chci aktualizovat mail, což mě taky hrozně moc pomohlo. Vyzkoušejte, uvidíte, se vám třeba pomáhá to nesynchronizovat jednou za hodinu. Tak jdeme k dalšímu. Máte ještě někdo něco? Jo, super. Prvně, prosím. Na mě funguje věc 20-80, myslím, že se to jmenuje Paretovo pravidlo. Mm-hmm. A to je, že za poslední 20% času udělám 80% práce. Za poslední 20%? Jo, ale tomu se říká stres. A to je přesně... Já budu kreslit, já jsem hodně vizuální člověk a furt něco kreslím. To je to, co bylo moje východisko, když jsem vůbec jako začala hrát nějaký svoje časové hacky. Že jsem přesně udělala těch 80% práce za těch 20% času, co mi zbývalo. A byla jsem vystresla a byla jsem, já to řeknu, mám vždycky zprostý slovo, byla jsem nasraná. A je to přesně ten problém, že když mám jako práci, která zabere časový bloky třeba 5, tak protože jsem nevěděla, že mi zabere celkem 15 hodin a že mezi něma potřebuju pauzu, že to pravděpodobně budu dělat 3 pracovní dny, protože to nebudu dělat 15 hodin v kuse, tak jsem si říkala, jo, to je jednoduchý úkol, to mi zabere zhruba tak jako půl dne, ne, dobrý, tak jsem si jako na to udělala v kalendáři, no, jsem nějaký kalendář, a jenom jsem si prostě na to vyhradila toho půl dne a pak jsem fakt to všechno musela narvat do toho. Ale to byla přesně ta věc, kdy já jsem chodila domů naštvaná a strašně unavená a nestíhala jsem svoji práci, a byli naštvaný lidi kolem mě, protože jsem tu práci nestíhala odezdat. Takže jestli vám to vyhovuje a stíháte to takhle, tak je to super metoda, ale jestli s tím má někdo problém, tak možná to může zkusit i jme. Fakt to stíháte udělat tu práci? No, mě to vyhovuje. Jo, tak to je super. Teď, já se omlouvám, ono to asi smělo, že to zhazuje, to nechce zhazovat. Jenom vím, že hodně lidí to má podobně, ale vlastně to tak mít nechce. Ale jestli chcete, tak já vám to vůbec nechce. Ještě někdo něco? Tohle je fakt strašně zajímavý. Jo, pozva. Takhle má vypadat barkem. Já mám takový dotaz. Jestli máš nějaký trik nebo někdo, když už si to člověk naplánuje, ten blok nerušit a dá se do něj nějaký jako fakt nepříjemný úkol, tak jak se vnitřně přesvědčit, aby se do něj pustil, aby to jako nějak neodsouval. Protože když už se do toho zaberu, tak jako v pohodě, pak už pracuju, ale ten začátek je podle mě jako ten bod takový těžký. Hele, je to těžký, strašně. Asi říkajte všichni. Prostě se mentálně profackovat a začít. A hned strašně jednoduchý je ještě 3 minuty na Facebooku budu koukat a pak se do toho určitě pustím. A je to jenom o vůli, o ničem jiném. Jestli chceš tip, co mě na to pomohlo, Petr Ludvík, Konec prokrastinace, je hodně obrázková knížka, v podstatě celá o tom, jak si vytrénovat svoji vůli na to, abych do těch pitomých úkolů, na který už mám, že právě ten časový blok a všechno, abych se do něj vůbec pustila. Ano, mikrofon prosím dozadu. Já bych tomu měl ještě něco trošku jiného. Já jsem se četl publikace od Davida Grubera a ten naopak tvrdí, že ta vůle samotná, lidská,
je prostě strašně slabá a je prostě příliš slabá na to, abyste tu koncentraci udrželi 100%. A on tam mimo jiné radí zajímavou věc, že když se pouštíte do nějakého nepříjemného úkolu, který se vám nechce a od kterého máte tendenci neustále odbíhat a tak, tak je prostě důležitý si to napřed pořádně promyslet a dopředu přesně mít v hlavě to, co budu dělat prostě. Vidět prostě úplně dopodrobna, co dělám, a pak to jenom z té hlavy vysypat ven na ten papír nebo do toho kódu nebo kamkoliv prostě. Nejhorší je prostě, když máte nějaký těžký úkol a on je v mlze prostě, jo. A vy nevíte přesně, co to je, ale víte, že s tím musíte bojovat. Říká se tomu naporcovat slona, že jo? Nevím, jak se tomu říká. David Gruber má spoustu svých vlastních výrazů, ale je možný, že se tomu říká naporcovat slona. Já mám tohle pomenování strašně ráda, představte si, že ten velký úkol je slon a člověk fakt neví, jakým způsobem se do něj pustit. Když si ho člověk nakouskuje, tak se potom pustí do toho jednoho dílčího kousku, druhého, třetího a do toho mnohem snáz a tabule je na to mnohem silnější. A na to, jak se ten úkol rozdělit, pomáhá buď se ho rozepsat normálně na papír, anebo pomáhá i strašně mindmapy. Mindmapy znáte? Kdo nezná? Jo, asi to nestihnem úplně vysvětlit, já se možná k ním ještě stihnu vrátit, ale v aktuálním Forbesu je o nich super článek a když si vygooglíte myšlenkové mapy, tak se vzvíte bambilion informací, které by skočily na jeden celý barcamp o myšlenkových mapách. A já to zkusím vzít hodně zrychleně. Myšlenková mapa spočívá v tom, že si zapisujete svoje myšlenky vizuálně, ne lineárně pod sebe, ale vezmete si centrální myšlenku. A teď většina lidí má rozbíhavý myšlení. Tady mám podmyšlenku jedna, tady mě k tomu napadne druhá věc, třetí věc a tak dále. A zase ty jednotlivé věci můžu rozdělovat na dílčí kousičky a takhle pořád furt pryč. A myslím si, že by to mohlo fungovat i na to rozdělení těch velkých úkolů, když nevím, kudy se do nich pustit, tak si můžu rozebrat i myšlenkovou mapou. Já to takhle dělám, když chystám nějaké dlouhé texty nebo třeba nabídku pro klienta, tak si ji rozkreslu nejdřív do myšlenkové mapy a pak jdu jenom po těch jednotlivých dílčích kousích a jde mi to mnohem rychleji. Moje šéfová se mě vždycky ptala, proč si to hrozně kreslím, proč tomu nepíšu. A pak se mi ukázala, hele, to začnu rovnou psát, mě to trvá tolik, když to rozkreslím, trvá mi to tolik, co je lepší. Tak mi teda potom dovolila si kreslit. Tak posuneme se od těch čistých, nerušených bloků dál. Jo? Je to metoda, která s tím hrozně souvisí. Říká se jí spolkni tu žábu. Představte si, že stojíte u švédského stolu, strašně moc dobrot, a je tam mísa se žábama a vy víte, že musíte sníst za ten večer aspoň jednu žábu. Jinak něco strašného. Metoda, jak to udělat nejlíp, je sežrat tu žábu jako první, protože pak už vás nic takového horšího nečeká. Máte to nejtěžší za sebou a všechno ostatní na tom švédském stole už je super. A tohle funguje, když máte před sebou hromadu úkolů a jeden je fakt nepříjemný, nebo víc. A protože ono je strašně jednoduchý ten nepříjemný úkol furt hrnout a přesouhat ho v tom outlooku na druhý den, na třetí den, na čtvrtý. A když se člověk fakt kousne a tu žábu nejdřív sní, tak jde potom domů mnohem víc spokojený. A když máte těch žáb během dne víc, tak není dobrý všechny ty žáby sníst za sebou, protože by s váma se nebylo dobře. A pak je trik, který mi naučila Michelle Lescott, a to je prokládání si svých to-do listů, super úkol, mizerný úkol, super úkol, mizerný úkol. A těma super úkolama ona se v podstatě odměňuje za ty mizerný úkoly. A nemusí to být takhle jeden po jednom, může to být rozložený třeba po třech úkolech, záleží na tom, jak vám to bude vyhovovat, ale ty žáby potom nakonec sníte. Má tady někdo nějakou připomínku k žábám? Na firmě akorát dělá žabičky? Dobře. A další věc, která vám pomůže háknout si svůj čas,
je Okam. Znáte Okamovu břitvu? Ne, Okamurovu, Okamovu. Okamova břitva říká, že je to nejjednodušší řešení, které před váma leží, je to správné. My jsme ještě vymysleli Okamurovu břitvu, která říká, že pokud se dá k něčemu vyjádřit, tak se k tomu vyjádříme. Každopádně pan Okam vám může pomoct v tom, že když máte před sebou nějaký úkol, tak ho prostě vyřešte nejjednodušeji, jak to jde. Já, jak jsem neměla čas na tuhle tuto přednášku, a fakt jsem měla málem hysterá, že ji nezvládnu. A dělala jsem ji v tom MHDčku. Tak v MHDčku se většinou dost blbě vytahuje notebook a skládají se slidy. Protože já sdílím metrem na úplně nejvíc narvaný trase a fakt tam stojí na jedné noze. Takže jsem vzala iPad a nejdřív jsem si zkoušela psát ty papírky, pak jsem se to přestala imitovat, tak jsem vzala prostě iPad a začala jsem to skládat do mindmapy. A pak, když jsem měla někde asi 10 minut, kdy se zrovna ten dopravní prostředek nehýbal, tak jsem tu prezentaci nakreslila. Bylo to to nejjednodušší řešení, které jsem v tu chvíli měla k dispozici. Stejně tak může být mnohem jednodušší tu věc na někoho oddelegovat, nebo ji prostě neudělat tak totálně expresně perfektní, jak byste chtěli vy, protože nemusí být úplně vymazaný do puntíku. Nebo já jsem třeba dělala tady k téhle prezentaci web. Furt ještě umím kodovat. Nakodovala bych si ho, ale trvalo by mi to mnohem víc času. No tak jsem vzala WordPressovou šablonu, nainstalovala jsem si ji a hodila jsem to do WordPressu. Paráda, je to. To nejjednodušší, co před váma je, funguje nejlíp a stojí vás to pravděpodobně nejkratší čas. Takže máte čas potom dělat i jiné věci. Třeba nepracovat. Má k tomu někdo něco? Nějaký další metody? Připomínky? Vzadu, půjdeme, prosím. Já jsem tu měl takový poznatek, že někdy je dobrý nějaký ty úkoly nechat uzrát a oni třeba i vyhnijou. Občas je to řešení. Občas ne. Moji kamarádi třeba takhle nechali vyhnít svoji svatbu, takže se nakonec nevzali. Jo, některé věci prostě neoddeleguješ, třeba... Jo, ale svatbu nepláduješ pomocí tý mindmapy, že jo? To by se zdivil. Svoji svatbu já jsem naplánovala v Basecampu, s mindmapou a... A s Davidem. A hrozně mi to na to pomohlo, protože já jsem neměla vůbec čas ani na tohle sto. Jo, vyhnívání je občas metoda, ale není to metoda ve chvíli, kdy vám za tu práci má někdo zaplatit. Nebo když jste ji někomu slíbili a bude vás to stát vaši pověst. Já jsem to taky několikrát udělala, nechala jsem vyhnít práci. Strašně mě to do dneška sere. Protože vím, že po světě chodí lidi, kteří říkají, hele, ta grafová, jako ta práce se na ní vypadla. No, ne, nefunguje to. Od té doby to nedělám a radši si hledám metody, jak ji stihnout, udělat a zkouším na to ty nejjednodušší. Ale jo, jako na něco to funguje, no. To musím přiznat. Ještě někdo něco? K jednoduchosti? Tak krásně, jak se mnou souhlasíte všichni. Další metoda, to určitě znáte, hlavně jestli jste někdy aspoň zavadili o GTDčko, tak jsou inboxy. Inboxů může být velká hromada. Jenom bacha na to, inbox není odkládání mrtvejch žáků. Inbox je věc, kam házíte myšlenky, úkoly nebo cokoliv, co se vám honí hlavu, abyste to tý hlavě nemuseli držet. Protože to potom většinou zapomenete. Může to být váš e-mailový klient, ve kterým já potom řeknu něco více k inboxu v e-mailu. Nebo to můžou být právě mindmapy, do kterých si odložíte to, co vás napadá. Můžou to být jednoduchý task listy. Já třeba u svého to do today mám už na papíře prostě oddělaný kus, kam se jenom píšu, co mě u toho napadá. Protože kdybych ve chvíli, kdy na něčem pracuju, napadá mě super myšlenka, odsunula bych se k té myšlence, tak bych nedokončila ten předchozí úkol. Takže to uděláme jednoduše tak, že tu myšlenku jenom odhodím do inboxu a vrátím se k ní, až na ní mám zase čas. Akorát ty inboxy je potom potřeba procházet a nenechat tam hnít ty žabičky.
potom dobrý inbox, který mě se osvědčil, tak jsou právě ty papírky. Já mám vždycky v kabelce nějakou hromadu papírečku, na který se jenom zapíšu, co mě napadlo. Může to být poznámky v mobilu. Mimochodem, když začnete používat poznámky v mobilu na věci, co vás napadají, a používáte to potom často, tak je hrozně zajímavý podívat se na to, co jste se zapisovali třeba večer v hospodě. Když to potom s kolegou přečítáme, to je pár představení. Nebo ještě to může být jasně papírový blok, který se buď člověk nosí, nebo nějaký sešitek. Je to úplně jedno, co budete používat, záleží na tom, co vyhovuje zrovna vám. Ale je potřeba ho procházet. K inboxu v mailu já bych chtěla říct víc. Marku, můžu tě? Marek Prokop mě totiž naučil metodu Inbox Zero, za kterou vám teď veřejně moc děkuju. Marku, zhrnul by si ve dvou větách Inbox Zero? Ve dvou větách? To nevím, jestli ve dvou větách. To je víc. No, nebo to mít průběžně jako ty, co nejprázdnější inbox, jako tam to bylo na mailovej, že jo, myšlení především. No, právě o ten mail teď šlo. No. To znamená, jako by z něho všechno nějakým způsobem odstraňovat, což to nejvhodnější pochopitelně tím, že vyřídíte, že jo, ten mail, ale to většinou trvá dost dlouho, takže to je nějaký pravidlo většinou na několika minut, dvou minut, třeba si řekněte, co vyřídíte do dvou minut, tak vyřídíte okamžitě, jakmile odevřete ten mail. A to, co nevyřídíte do dvou minut, tak s tím musíte něco udělat, aby nedošlo k tomu, že vám tam bude zacláně, budete znova na něj koukat, už po desátý přemýšlet, jestli to náhodou nevyřídí. A to, kam to přesunete, to už asi jde každý, jak komu vyhovuje, že udělat si nějaké složky, něco k vyřízení, něco k delegování, něco jenom jaksi, že je na vědomí pro informaci, přečtení třeba, že někdy večer v klidu, to prostě, co potřebujete, někdo má nějaké projektové složky, ale prostě jdeme to přesunout, no, prostě nic nenechávat v inboxu, a vlastně žádný e-mail nečíst víc, než maximálně dvakrát, že jo? Jednou, když je to ten dvouminutový, když je vyřídit za ty dvě minuty a pak ho přesunout a po druhý, když už se k němu dostanete k tomu vyřizování, když se k němu nevrátí víc než takhle maximálně dvakrát. A zní to jako úplná blbost a je to spása světa. Tak to strašně moc pomáhá. Jenom mě právě Marek svým článkem o tomhle tom naučil tohle používat a já jsem pak zjistila, když jsem otevřela svůj osobní e-mail, že tam mám kategorii odpovědět i hned a jsou tam dva roky starý e-maily. Jo, nenechat vědný. Ale je super, když si potom ty příchozí věci, ať už do jakýhokoliv inboxu, ale v tom e-mailu se to dělá nejlíp, nějakým způsobem označíte, co se s nima má dělat dál. Hned vyřešit, nebo vyřešit během následujícího týdne, nebo tohle na někdy počká. A znovu to souvisí s těma prioritama, kdy co potřebujete dělat. A já se takhle právě třeba prioritizuju ty papírky, že si je pak jenom rozhodím po stole, udělám si hromádku raz, dva, tři a pak to třeba přenosu do to-do systému nebo cokoliv jiného. Každý si to svoje GPTčko najde sám. Ježiš, já jsem tady tu měla hrozně hezkou animaci. Jak to z toho myslí? Ještě jednu technickou informaci, pokud používáte Gmail, jo, tak tam je dobře využít jakoby i ten úkolovník, co je v Gmailu, protože do něj vlastně jdou maily přesouvat. Ono, nevím, jestli to víte. Není to tak úplně vidět na první pohled, ale vlastně jde ten mail jakoby přesunout do těch úkolů, kde mu tam jde dát nějaký termín a tak, takže co jsou nad ty dvě minuty, že, tak budou takhle vlastně šoupat do toho úkolovníku a zbavovat se jich jakoby Gmailu. Jinak Gmail je výhodný taky tím, že na veškerý mail jde odkazovat, jo, takže když použijete jakýkoliv jiný systém, tak vlastně ten mail můžete zarchivovat a on drží ten svůj jakoby trvalý odkaz a můžete kdykoliv jinde se na něj odkázat, tak se na něj prokliknout. Děkuju. Máte někdo další poznámku k inboxu, jak ho využíváte? Já už tak učím svůj. Už to funguje. Super. K těm poznámkám na papírky nebo do mobilu, tak já to používám, je to skvělá věc, ale možná pozor na takové věci, že když to třeba píšu ve spěchu, tak si to třeba napíšu ve zkratce a potom nevím, co to znamená. Nebo teď se mi stalo, že třeba na příští sobotu, tak mám napsáno v mobilu
košt Morava, což je skvělá věc, ale já vůbec nevím, s kým se o tom bavil, že jo? Jo, to se stává. Pokud někdo víte, tak... Ale já jsem tady měla jednu... Maru, můžu? No určitě, povídej, já se tím budu hledat... Já totiž jsem se za poslední 3 měsíce naučil jednu věc. Mně se totiž stává, že když v Gmailu píšu často odpovědi, tak aby se nepravě nestalo, že mi to někdo nechá vyhnít, jo, tak já ztrácím přes toho, komu jsem se poslal, kdy existuje skvělý rozšíření, kdy jsem boomerang, kdy má O. Okay, ty si nastavíte, tohle e-mail chci upozornit za 3 dny, za týden, za měsíc. Prostě on vám řekne, no, dostanu se tomu za měsíc, tak vy si necháte překvapit, že za měsíc vám ten e-mail má vrátit do inboxu. Jo? A pokud vám, respektive pokud do týdne, kdy člověk neodpoví, což mě ušetřilo neuvěřitelný tuny času a takový tuny času... A nebo vymělých projektů. No, jasně. Jo? A díky tomu, já jsem se dokonce i zaplatil, když je nějaký variant zdarma. A to mi přijde jako jedna z nejlepších investic, který jsem za poslední prostě rok udělal. Jo? A taky rozhodně doporučuji to, o čem mluvil Mark. Jo? Mě jenom můj osobní komentář, já jsem viděl e-mailové schránky lidí, kteří si to z toho inboxu nikdy nemažou. Takže tam jsou třeba tisíce, statisíce mailů a já z toho mám fakt jako růzu. Já si nedokážu představit, že takový lidi no, funguje. Má to moje máma, já jsem se jí ptala, jestli no. To jako nevadí. A říkám, hele mami, udělám ti složku archiv, všechno, co přečteš a je vyřešený, hoď do složky archiv. Jednoduchý, chápeš? Jo, chápu. Já jsem moc omlouvala mamince, až bude tenhle záznam vidět. Tak maminka teda jako pochopila systém archiv, pak jsem šla do jejího e-mailu, že já tam občas nějaké věci pro ní řeším. Otevřela jsem asi za půl roku takováhle lajna věcí, typu jako newsletter, tady prostě přeposílací obrázky. Některý lidi to prostě nepotřebují, ptá jsem se máme, jestli to nevadí, jestli to jako nestrácí informace, říkala ne. No tak jako když ten inbox nepotřebuje čistit, tak ani ho nečistí, ale většina lidí, který jsem potom z toho naučila v práci, tak mi za to fakt děkovali. A já ty děkovač vždycky jako přesuvám na Marka. A jinak k tomu, co jsi říkal s tím boomerangem, tak já ho neznám, ale já jsem si to hákla jinak. Funguje to v Gmailu, nevím jak v ostatních e-mailech, když do Gmailu, můžete si tam nastavit filtry i podle obsahu e-mailu. A když do toho e-mailu, který odesíláte, vložíte nějakou sadu znaků, kterou pravděpodobně nikdy nikdo nenapíše, tak si můžete nastavit, aby se týhle sadě znaků, když je obsahu e-mail, nastavil filtr. Tam nastavený je filtr waiting. A mám to jako potržítko V, takže když vám budu posílat e-maily a úplně na konci pod mým podpisem je potržítko V, tak to znamená, že od vás čekám odpověď. Tohle to e-maily a vyšlo a automaticky se olejbluje jako waiting. Taky to mám pod Marka, mimochodem děkuju. A potom, když si dělám nějaký pravidelný review, se jedná se za týden nebo za měsíc, k tomu danému klientovi, co jsme řešili, co nám ještě čeká k dořešení, tak si v Gmailu jenom vyfiltruju toho klienta, k tomu label waiting a vidím, co všechno mi u něj vyhnilo a připomenu mu to. Samozřejmě je dobrý to připomínat slušně a to už je na nějaký trošičku jiný skilly. Každopádně moje inboxy, jo. Můj inbox tady v poznámkách iPadu je vymysli kampaň. Nemám tušení. Tak tady mám poznámku remember. Co něco pamatuju asi. To jsou přesně ty hospodský inboxy, no. Takže je dobrý je čistit v nějakých pravidelných intervalech a já jsem potom třeba zjistila, že když se jako někde s někým sedím, bavíme se, napadne mi něco, co zapíšu, tak je dobrý třeba druhý den se na to podívat a třeba to dopsat, to doplnit a zařadit do toho, co s tím mám udělat. Ještě někdo něco k inboxu? Jinak, jestli máte hlad, tady je furt to jídlo, pojďte si pro něj. Já vás nekousnu. Inboxy nic, tak jdem dál. Celá tahle věc nebude fungovat bez toho, když nebudete vědět, co je vaším cílem, kam to chcete dotáhnout. A nemáte nějaký prostě tahoun dopředu, proč vás to vůbec motivuje k tomu, abyste svoje úkoly plnili radostně a včas. Je taková agitka boží. Já jsem potom zjistila, že jediný, co funguje, je, že když ta cesta, moje pracovní nebo cokoliv, mě fakt baví, tak jedině tehdy jsem schopná na to aplikovat jakýkoliv tyhle metody. A když je to věc, která je pro mě prostě osina v zadku, tak jakýkoliv inboxy, žáby, cokoliv jiného nefungujou. A to už je na vás, abyste si rozmysleli, jestli v životě děláte to, co chcete, nebo jestli máte nějaký osiny, a případně co se s tím dá dělat. A
předposlední, možná i poslední věc, která funguje k tomu, jak si háknout svůj čas a být veselější a mít víc času, jsou různý soft faktory, který, když nemáte, tak vás ani v inboxy nezachrání. A to je, aby třeba člověk zjistil, kolik spánku mu stačí. Jo. A aby chodil do práce vyspaný a ne s teplými pod očima, protože potom neuděláte z hola nic. Co jíte, jestli vám třeba pomůže během dne cvičit, cvičit ráno, cvičit večer, cvičit přes den. Strašně moc věcí ve vašem životě ovlivňuje to, jestli vůbec budete svoji práci stíhat. Pojďte o tom diskutovat. Máte k tomu někdo něco, co vám třeba jako hrozně v životě pomohlo, já to vykopnu. Mě třeba strašně pomohlo, když jsem zjistila, že když spím méně než 6,5 hodiny, tak jsem úplná zombie. A teď i kdyby prostě trakaře padaly, tak já prostě dřív nevstanu. A díky tomu toho stihnu za den tak o 30% víc, než kdybych spala hodin 5. A trvalo mi to nějakou dobu, než jsem si to vykoumala. A druhá věc jsem zjistila, že já se mi chodí mnohem líp do práce, když v noci větrám v ložnici. Úplná blbost, strašně to pomohlo. Pomohlo někomu něco takového? Úplná kravina? Já mám teď jeden takový jako aktuální hack, je, že jsem přestal jezdit do práce autem. Začal jsem jezdit vlakem. Což znamená, že ta cesta mi trvá o půl hodiny díl, trvá mi hodinu místo půl hodiny. Ale já to mám 20 minut na vlakáč z Dobova, potom 10 minut prostě ještě do práce. Což znamená, že celkově za den strávím nějakou hodinu procházkou. Zároveň jakoby mám tam ještě nějakou půl hodinu, kdy sedím prostě ve vlaku, koukám ven, mám vypnutou hlavu. Strašně mi pomohlo to, že oddělím práci prostě od domova, od domácího života, to je jedna věc. Dostal jsem se do lepší fyzičky, zhubnul jsem pár kilo, což je tak jako hezký. A prostě to je ono. A zároveň jakoby, já jsem měl ten problém, že jsem seděl v práci, nějakým způsobem jsem se soustředil, v autě jsem se furt nějakým způsobem soustředil, doma mám malé dítě, na který je taky potřeba se soustředit. A tím, že jakoby jsem vůbec nevypínal, sice měl jsem pocit, že jako nějakou prací strávím daleko víc času, ale ten čas vůbec nebyl efektivní, takže když jsem to rozdělil, tak mi to strašně moc pomohlo. Děkuji. Jestli teda já doplním tady na kolegu, já jezdím do práce na kole a můžu doporučit začít ten den nějakým pohybem. Obecně, ať už je to jít se proběhnout, dát si těch 10, 20, 30 km na kole, cokoliv, ono to hodně pomůže. Super. Tady dopředu tak doběhnu já. Tak mám takový dva základní nějaký pojmy, co mi pomohly trošku líp si organizovat ten svůj čas. První důležitá věc, co mi v životě pomohla, bylo to, že jsem nějakým způsobem si začal opravdu stanovovat den na nějaký části a zavedl jsem do svého života nějaký řád. Nevím, jak to máte vy, ale můj život byl obrovský chaos. A když jsem si tam dal, teď stanu, teď si zacvičím, teď se nasnídám, teď jdu do práce, teď pracuji, tak mi to opravdu pomohlo víc, než když jsem měl plnou řád myšlenek. A říkal jsem si, hele, teď budu dělat tohle a tohle z toho. To byla první věc. A druhá věc, co mi pomáhá, tak je, možná je to dáno teda trochu tím, že člověk musí mít nějakou sebevědomost, nějaký sebevědomí, ale pořád si říkám, když pracuji, hele, pracuji díl a budeš lepší než tenhle. A srovnávám se trošku. Možná je to tím, že si tím trošku přiřejmeme polivčičku. Ale opravdu mi to pomohlo, když jsem večer unavený, už chci jít domů, si řeknu, hele, on zaušel domů, ale udělal toho polovinu. Zůstanu tady. Já budu mít něco opačného. Já si myslím, že je strašně důležitý odpočívat a umět odpočívat a dělat to dostatečně často. Protože k čemu dřív zůstanu v práci strašně dlouho, když prostě pak nevidím lidi, kteří mám rád, nedělám to, co mě baví. A jsem sice jako strašně namachaný porec, který nemám osobní život. Mě to napadlo, já jsem se třeba musela naučit dělat si ty nerušící časové bloky na svůj volný čas, protože jsem měla tendenci ho odkládat na někdy. To je jako ty vyhnilý e-maily. Mě vyhnil třeba osobní život na jednu dobu.
Já jsem třeba hodně jsem získal tím, že jsem se vyprt na takový ty automat, v podstatě věci, které můžu zautomatizovat, nechat třeba mobil, aby se přepnul sám do režimu, kdy v podstatě bude úplně sticha a nebude mi nikdo volat, nic mi nebude pípat, tak tohle mi strašně moc pomohlo a pak taky takový ty co už tady byly zmíněný z Gmailu, hodit do úkolů, nechat to v úkolu, nechat si ty úkoly otevřený na tom desktopu a pak je postupně odmazávat. No. Super. Jenom budeme pokračovat. Máme těch 50 minut za sebou. Klidně utíkejte na oběd, nebo si vemte znovu to jídlo. Ale já bych se s vámi ještě ráda povídala, pak vás čeká ten jeden ultimátní trik, co vám taky pan Rotace slíbila. Takže je to na vás, ale jestli chcete, tak vyražte. Kdo dál, co vám pomohlo? Běžel mikrofonem. Rozdělíme si to, já vám potřebuji vzadu. Tak mě třeba hodně pomohlo, nebo aspoň si to myslím, a to je, že nemám Facebook. Musím se přiznat, že ještě do nedávna jsem neměl ani Twitter, ale protože jsem sem chtěl přijít, tak... Děkuju, co pomohlo ostatním? No, mě třeba pomáhá, pokud je to možný, mám třeba home office, nebo si někdy, kde to jde, tak třeba přes poledne nebo s nějakou prací, nebo musím být online, tak jít ven, dokud je hezky. Prostě si sednout a na tom slunce jako za půl hodiny se cítím mnohem líp, než pořád sedět stažený žaluzi a koukat do kompu a prostě mi to jako nabije potom. Takže potom uděláš tý práce víc, než by se furt seděla jenom v práci a koukala do kompu bez tý přestávky. Buď, ano, mám lepší pocit. Jo, ano, mám lepší pocit. Co je ostatní? Mě třeba trošku to spodivím, ale pomohlo mi změna jídelníčku. A to, že jsem začal nějak cvičit, že přestal jsem jíst jako lepek a omezil jsem i jako mlíko, laktózu a tak. A najednou jsem cítil, jako, že se mi jako líp stává a že se jako během toho dne cítím líp. Tohle je strašně divný a můj muž mě za to bude nesnášet, protože nesnáší, že o tom mluvím, to mluvím furt. Ale já jsem zjistila, že na moje dva v podstatě zdravotní problémy a to, že jsem v noci nespala a to, že jsem někdy tak kolem druhý odpoledne měla totální výpadek energie směrem dolů. Mě to pomohlo taky přestat jíst lepek. Hrozně šumím pořád ještě, tak jsem mě fascinovaná. A změna jídelníčku taky pomáhá. Co ostatní? Ještě někdo něco? Tak dáme poslední dva. Mě hodně pomohl pes. Že prostě za prvý mě aspoň jednou zvedl, já jsem teda programátor na volný noze v současnosti, což prostě obnáší to, že u toho počítače kolikrát sedím i 12 hodin denně. A ten pes vás přece jenom donutí se aspoň jednou zvednout a někam vypadnout. A mimochodem, jako v souvislosti s tím psem, tak relativně nedávno vznikla další věc. Za 400 jsem si koupil takovou tu obyčejnou skládací rybářskou židli. A když jdu s tím psem ven, tak ji hodím do batohu s notebookem. Někde si prostě sednu, kde je to hezký a tam prostě vydržím, dokud vydrží notebook, pak se seberu do zpátky. Krásná věc, nestrávíte prostě krásný den, když je hezky, nebo nestrávíte prosazený nějaký kanceláři nebo tak. A opravdu musím říct, že prostě tý produktivitě to pomohlo. Já ještě dám prostor tomu růček a napadla mě jedna věc, co jsem vám zapomněla říct. A to je omezený čas na splnění nějakého úkolu. To zase vděčím Adamu Hrubýmu, který řekl prostě, co nevymyslím za hodinu, to nemám. A já jsem, mě třeba ta hodina se osvědčila. Nastavím si prostě hodinu a za tu hodinu to musím udělat, pak třeba zjistím, že mi chybí ještě kousek a že má smysl ho dodělat, tak si pak hodím ještě nějaký časový úsek. Funguje to podobně jako těch 80-20, co jste říkal, že vás v těch 20% času většinu práce uděláte, tak mě do toho vypušuje tady tohle z toho, že si omezím, prostě musíš to stihnout a přesto vlak nejede. A teda poprosím ten poslední vstup. No, ještě kromě toho psa, tak je podle mě dost důležitý naučit klienty, aby nevolali a psali to maila. Jakýkoliv dotazy, zadání a tak, protože, ale nejde to u všech, ale aby si uvědomili kolikrát, a on je dobrý to na zkusce vysvětlit, jako proč to je, a potom, aby jako nevolali s každou věcí. Tam jako nás to nejde u každý firmy a odstřelí se tím hodně zbytečného času. Super. Já se moc omlouvám
už máme na konci ten čas. Já jsem vám slíbila ještě jeden ultimativní trik a jestli chcete, tak potom já to tady jako zabalím přednášku a můžeme se bavit dál, mě tohle to fakt strašně moc baví. Ale protože třeba stěchají na oběd, tak mi dejte ještě 2 minutky. Vy vidíte. Já vám to řeknu potom. Jako bonus bonus. Slíbila jsem vám, že vám ukážu jednoduchý trik, jak přesvědčit o tom, jiní lidi o tom, aby vzali váš argument. Platí to jenom pro situace, kde jsou lidi ochotní naslouchat argumentům a nedají se tam využít nějaký jiný věci. Třeba v obchodních nabídkách, které jsou psané a které nemůžete podpořit, nevím, charizmatem třeba. Je to jednoduchý schéma. FAB, můj kolega ho překřtil na FAP, pamatuje se mu líp, ať já si vědí. A je to jednoduchý schéma, jak lidi předávají informace. F-ko je feature, což znamená, co to je, co to dělá. A-čko je advantage, jakým způsobem to dělá. A B-čko benefit, co z toho bude mít ten, kdo to bude používat. Ten kolega, co to překřtil na P, tak tomu říká profit a funguje mu to taky. Lidi, když se snaží odargumentovat věc, kterou by někdo jiný měl přijmout, třeba tu obchodní nabídku, tak hrozně často popíšu jenom, co to bude a jakým způsobem to bude fungovat. A vůbec se nenapíšou, co z toho budou mít ostatní. Což znamená, že člověk, který tu obchodní nabídku přijme, ví o tom kulový a nemá nejmenší ponětí o těch benefitech nebo profitech, tak tu obchodní nabídku zhodí ze stolu, pak přijde jiná, která je mnohem méně propracovaná, ale říká, budete z toho mít 10 000 nákupů, nebo budete z toho mít 10 000 fanoušků na Facebooku, nebo budete potom krásná, nebo ne, krásná je Ačko, a Bčko je, najdete manžela svých snů. Když tam přidáte ještě to Bčko a dáte důvod, proč by to někdo měl chtít, co to pro něj udělá, tak to funguje najednou mnohem líp. Tuhle věc, když jsem se naučila, tak mi stoupila asi o 50% úspěšnost toho, co jsem se lidem snažila vnutit. A mimochodem podle toho jsem napsala anotaci téhle přednášky. A pomáhá to strašně moc. Chcete to vysvětlit víc? Jo. Jo? Já to zkusím na nějakých příkladech. Hoď mi nějakou věc, kterou bych tím mohla zkusit nabídnout. Rukavice. Feature rukavice je, že jsou rukavice a že jsou pletené. Advantage rukavic je, že jsou z vlny. A benefit těch rukavic je, že mi v nich bude mnohem tepleji než v jiných umělých rukavicích, tím pádem mi bude v zimě teplo a budu strašně spokojená. Já tak chápu, já jsem stále z příkladů, z mojí praxe. Ale já se živím tím, že jsem community manažer, což znamená, že lidem na sociálních sítích, kteří jsou spojení s nějakou firmou, kteří odbírají příspěvky, posílám příspěvky za tu firmu a pak jim odpovídám na jejich dotazy. A když dělám ty příspěvky za tu firmu, tak ta firma chce ukázat i co dělá, tak místo toho, abych tam ukazovala jenom F a Ačko, tak tam do toho vkládám i to Bčko, ale to jsem ti právě chtěla nademonstrovat na těch příkladech. A jeden z nich byl ta rukavice a hodně další. Ne, tak to je hnutý zboží, já to musím tak představit na nějakým komodým názvům. Hele, když jsem dělala anotaci na tuhle přednášku, já si ji teďkom nepamatuju z hlavy, takže vám ji neřeknu přesně, a tak jsem napsala, že dostanete 10 triků, jak si hacknout čas, což je feature, a že vám řeknu, jak s tím časem nakládat, to je advantage, a benefit byl, že díky tomu budete mít více času a budete mít naštvaní, ušetříte nervy. Jo, a já když píšu jakýkoliv texty, tak si jak pro blbečky dělám tohle schéma, napíšu si F, A, B a teď si to vypisuju. Napíšu si to v keywordech a pak to proložím do věd. Takhle to stačí? Tak jo, tak jestli chcete, tak se ještě můžeme podívat na to, jak si trénovat paměť, a nebo vás pustím na ten oběd. Já se cítím strašně blbě, že vás tady držím přes ten oběd. Tak jo. Tak co se týče paměti, vezmu se na vás svoje poznámky. Tak to mě strašně moc pomohlo na to, abych si víc věcí zapamatovala, abych je udržela v hlavě, než je hodím do inboxu a než je zpracuju.
pomohlo mi vizuální zpracování. Já jsem se o to snažila i u vás v téhle přednášce, a proto ta přednáška je kreslená ručně, teda krom toho, že jsem na to měla zrovna tenhle nástroj, a proto jsem ji doprovodila různýma obrázkama, abyste si to trošičku víc zafixovali. Hrozně moc to pomáhá, i když si píšete třeba jenom poznámky a uděláte si nadpisy jinou barvou, nebo používáte různý fonty. Hodně mi pomohlo, když si dělám zápisy z různých takových přednášek, jako jsou barcampy, tak to dělám formou sketchnotů. Pro koho je ten pojem nový? Já už tak vysvětlím podrobněji. Super, tak já ještě dám prostor tady hledovým. Sketchnoty jsou vizuální poznámky. Úplně nejlepší bude, když si k tomu vygooglíte sketchnotes. A já bych vám mohla ukázat, jak vypadají moje sketchnoty. To bude asi úplně nejlepší. A dám vám je kolovat. Já jsem byla předevčírem na přednášce Mindlesse. Bylo to naprosto úžasný. A dělala jsem si z toho poznámky a dám vám tady z toho dva listy. A jeden třeba z těch bodů, co mi tam Mindless říkal, bylo schovej slabinu. A já jsem si se snažila udělat poznámky tak, aby na první pohled, bez jakéhokoliv čtení, jsem viděla, o čem tam mluvil, a aby se mi to hned připomnělo. Abych to nemusela číst. A zároveň tím, že jsem si to takhle naskečnoutovala, tak celý to pamatuju. A schovej slabinu je tady obrázek kapsy, do který je zastrčený nápis slabina. A tady to je. Já vám to dám kolovat, jsou to dva listy, prosím vás, vraťte mi, protože to moje jediný poznámky, ještě dám zálohu. Můžu? Hele, tady máš jeden, tady máš druhý. Takhle vypadají sketchnoty, samozřejmě jako jsou lidi, kteří mají ty sketchnoty mnohem hezčí a umělečtější, ale spočívá to teda, že se uděláte poznámky, které jsou zároveň i obrázkový, zapamatujete se toho víc. Nebo pomáhá dělat si hodně strukturovaný text, dělat si nadpisy, podnadpisy, barevně se je oddělovat. Když si uděláte z nějaký přednášky takovouhle poznámku, pamatujete si toho mnohem víc. A když si dělám třeba zápisy u klienta, tak je dělám taky takhle. Už na mě dokonce přestali koukat blbě. Taky hrozně moc pomáhají ty mindmapy, o kterých jsme se bavili. Protože když se nějakou informaci zpracovávám mindmapu, tak jsem zjistila, že si ji zapamatuju mnohem víc. Je to údajně daný tím, že ty mindmapy tím, jak jsou takhle rozvětvené, tak to mozek vnímá líp, protože se to podobá struktuře mozku. Údajně. Co strašně moc pomáhá, je vložit si informace, které přijímáte, do nějaké posloupnosti, kterou si můžete zapamatovat. Znáte takový to, když vás ve sprše napadnou čtyři různé věci a jsou úplně boží a nemůžete si je tý sprše zapsat? Tak na tohle pomáhá metoda, u týdne nevím, jak se jmenuje, takže se bude tady mluvit. To spočívá v tom, že si ty jednotlivé myšlenky, co vás napadnou, vložíte vizuálně do prostředí, které znáte, třeba váš byt. Takže mě, kdyby napadly, nevím, slova papoušek, orangutan, skříň, tak si představuju náš byt, papouška posadím do předsíně, zapamatuju si ten obraz, orangutana posadím do obýváku, zapamatuju si ten obraz a skříň zasadím někam, kde skříň běžně není, takže třeba na záchod a zapamatuju si ten obraz. Pointově, abyste to vkládali někam, kde ty objekty jsou naprosto nečekané a pak si jenom vybavujete ty věci tím, že znova procházíte tím bytem. A takhle to používají řečníci, kteří mluví hodně z patra, kteří nemají vůbec žádné poznámky. Tak jeden z jejich triků je jednotlivé záchytné body svého proslovu si navkládat do nějakého prostředí, kde byty na to fungují fakt nejlíp. A pak jenom postupně procházejí a vytahují ty keywordy. A já to teda používám takhle ve sprše. Souvisí s tím i další metoda, a to je vložení informací do nějakého příběhu. Nebo třeba do vtipné věty. Já když jsem byla na střední škole, tak jsme se učili naspamět, jak vypadá periodická tabulka prvků.
což byla úplná demence, zapamatovat si prostě, jak jdou písmenka pod sebou. A vím, že na šestý sloupec byla ta, jako ta hákvěta o slečno sejněte pod prsenku. Takhle se to člověk zapamatuje absolutně hned a nemusíš se vybovat nějaký O, S a tak dále. Úžasný. Když vás znova třeba napadne nějakých pět myšlenek, nebo si potřebujete zapamatovat nějakých pět myšlenek, pokud jste trošičku tvořivý, zkuste si je vložit do příběhu. A pak si jen vybavovat ten příběh, ty spoje se najdou mnohem rychleji. Já tam vidím dotaz, utíkám mikrofonem. A prý se tomu říká asociační schéma? Seznam, asociační seznam. Až budete googlet asociační seznam. Já jenom, jak jsi říkala, předtím, vlastně, že do těch ústavních objektů, do toho bytu, to se říká pamětivý palác. Super, takže my teda zbytujeme pamětivý palác. Prosím o zápis. Hrozně moc děkuju, takže podle toho si můžete najít další informace, když se tyhle ty metody budete chtít naučit. Jinak se stěla jsem, že na naučme.cz je na tohle dokonce i nějaký kurz a plánujeme na něj. Jasně, já se ještě koukám, co jsem tady na vás poznamenala. No a pak tady mám poznámku, že když si chci něco zapamatovat, tak sebou nosím nějaký malý inbox, abych si to nemusela pamatovat. To je takový malinkatý sešitek. A máte někdo další metody, jak jako si zapamatovat víc věcí jednoduše? Jo, mě se usvědčilo tak jakoby, když si potřebuji zapamatovat nějakou jako blbě zapamatovatelnou věc, třeba číslo nebo tak, tak si na to vymyslet úplně co největší ptákovinu, co mě napadne. A to si potom jako člověk daleko líp zapamatuje, třeba dejme tomu, než toto. A ty můžeš třeba to číslo nebo nějaký ten údaj schovat do té blbosti. Takže já si třeba do teďka si pamatuju rok 1955, když jsem se učil něco na dějepis. A bylo to deviant Otto pěstuje pěnu na lechu. A je to deviant, to je to devět, Otto, to byl král Otakar. A pěstuje pěnu, takže 5-5 na lechu. A bylo to nějaká bitva, kterou vyhrál právě jakoby na řece Lech. Takže mě se osvědčilo taky tohle, jako prostě čím větší ptákovina, tak tím snadněji se zapamatuje. Jasně, i ty věci v tom bytě by měly být fakt naprosto absurdní. A vůbec jako absurdity pomáhají zapamatování. Někdo další dobrá nějaká paměťová metoda? Jestli už ne, tak je to opravdu všechno, já vás propustím. Děkuju vám moc. A zkusím ty věci, co dneska padly, moc jsme jich nezapsali, zkusím to tak dohromady, když tak i ze záznamu, a pak na sibiranka.cz/plzeň2014 budou k dispozici, pokud jste nestihli všechny poznámky. Jinak můj profil, kdyby vás cokoliv zajímalo, Marigraf.cz nebo sibiranka.cz. Díky moc, byli jste strašně super.